Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinšujeme vám. Nejprv panu hospodáři, pak vašim dítkám. Zdaleka se béřeme, novinu vám neseme, co se nám přihodilo v městě Betlémě. Takže v neděli na koledy svařák cukrový, Miletice 20, Úvelvar, neděle, tentokrát to bude stříbrná, ano, stříbrná, asi jo, čili třetí stříbrná, já v tom mám zmatek. Nicméně prostě 13 a 16:00, těšíme se na vás a hrát budeme od 2 hodin do 3. Suchá hlína tady, bez kvítí, bez vody, já na ní poklekám. Vzpomínkou podsta se vzdává, loučím se a něco však tam zůstalo. Stojím v prázdném kostele, hvězdy nade mnou. Z kříže zbyl jenom stín, ale přesto slyším. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, než přijde tma. Beránku náš na nebesích, neopouštěj nás, až začnem se bát. Haleluja, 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 haleluja. Děkuju, pane Neckáři.